Ahojte všichni mý věrní LEGO fanoušci, jak jste si asi všimli, tak poslední dobou nevychází videa. A důvody jsou celkem jednoduché. S novým rokem přichází spousta práce a na kanál nezbývá už tolik času. Ale je to ještě druhý důvod a to je ten, že mi dochází motivace ty videa dělat. Nejedná se o zhlédnutí nebo počet odběratelů. Nesmírně si vážím každého z vás, kteří má videa sledují a upřímně raději budu mít 100 věrných, kteří se mnou budou bavit v komentářích anebo u Ily Daníka na premiérách jeho videí. Čau legomaniaci, tady je Ily Daník a vítám vás u další recenze. Než abych měl 1000 bez odezvy. A nebojte, nehodlám vás klamat, jenom si teď zkrátka dávám menší pauzu. No, God! No, God, please, no! No! Recenze mi totiž přijdou sterilní a všechny zaměnitelné. Letos jsem to dorazil tím, že videa zvlášť namluvím a zvlášť natočím, což dřív tak nebylo. Dřív jsem to bral obojí jedním vrzem. Bylo to ale daleko složitější na natáčení, logicky. Dost možná teď budu dělat nějaké tributy, jeden konec konců už na kanále mám. Dokonce na něj existuje i reakce na českém YouTube. Yes, tak tohle bylo mega dobře synchronizované do hudby. O, nebo budu dělat něco úplně jiného. To je ale teď ve hvězdách. Nedělej to, nedělej to. Vidím, jak to chceš udělat, vidím, jak chceš zrušit ten odběr. Počkej! Videa určitě budou, jenom ne v takovém množství. O to budou ale ještě lepší. Do té doby se mějte krásně, pusťte si nějaký banger a this is the way.